Siberian Beast. Čau, čo se děje, zdravím od dalšího dílu na hru Blacklight Retribution. Tady to video už teďko točím po 7. po každý furt se přeříkávám a dělám různé blbosti. Takže vy se expíte, první musíte projít tréninkem, pak se expíte. Já už jsem se expil do 7. levelu, čiže jsem prostě před váma nechtěl to různě procházet a tak. Takže vlastně když si tady dáte play game, tak projdete trénink, pak už se můžete expit na různých serverech, to už vám pak odemkneš na servery. Ale jeden je problém v té hře. Tam když hodněkrát umřete, myslím, že to tam je tak do 15, když budete mít 15 úmrtí a žádný kill nebo jeden kill, tak okamžitě vás ten server kickne za to, že těm hráčům ostatním kazíte hru. A pak dále tady máte tuning vlastně, takže tady si můžete vytěžit profil, to máte prostě, že nějaký unlock, jo, to prostě máte různě ty zbraně z prvního levelu, jenže já už jsem to prošel, takže to nepotřebuji. Titul to je nějaký z toho. Tady vlastně si můžete vybrat, co chcete, cokoliv na tričko, ale taky tady musíte bacha, protože tady máte, že jo, za nějaký zen si tam něco co chcete dát a já jsem vám pravdu řekl, já jsem si tady vybral, myslím, že tady tu lepku, tady tu jsem si tam vybral, tady tu lepku. No, asi si nechám tady tu lepku, protože se mi nějak asi víc líbí. Takže vidíte, že se vám to tady všechno změní na tyčku, pak to budete mít přes celou hru, tady to vlastně máte. Tady máte takový taunty, který si můžete taky vybrat, ale pozor. Za zeny, ty zeny jsou kredit, jo? Vy sbíráte 454 už korun mám, ale je to tak, že vlastně vyhrajete celou hru. Jak ji dohrajete, tak se vám z začátku načtou peníze. Není to až tak moc, ale pokud vyhrajete, dostanete myslím, že nějak 1000 korun za výhru. Tady to můžete vyhrát, či tak. A když tady bude takový pod tím, že tady to bude takový bíl svítivý, tak prostě klikněte tady na, tady máte vlastně takové plusko, tak klikněte na, aby tady bylo prostě mínus, to vlastně, to je vlastně to, abyste si tady mohli přidat těch čtverečků. Dále tady máme různé věci a tak dále. Nechci vás tím nějak moc zdržovat a po tomhletom krátkým videjku se seznámím s hrou. Pak to sestřihnu a připojí se nějaký server a pak vás tam přidám. Dále, máte tady prostě helmy si můžete vybrat. Z začátku máte takovouhle helmu. Jenže já jsem si prostě koupil různě takhle dál, jo, tady prostě máte pak lepší už, jo, tady má takový divný. A to už je celku jedno, já mám prostě tady tu helmu mám, to je úplně ze začátku úplně logické a pak vidíte vlastně, že se to nějak asi víc slíká, nebo to už je jedno. Máme to prostě takhle. Pak tady máte, víte to, různé kombinézy a takhle, všechno už pak máte lepší, jo. Já, jelikož se přiznám, tady to je vlastně nějaký želízka, tady máte přivazaný, aby vás to nesestřelilo a takhle. Tady pak máme na gulomet, to je něco, že na asi hill, hele, to já si použiju tady to. No, hill, tady prostě máte z pistoli, jo. A prostě tady máte třeba i brnění, jo, cokoliv, já nevím ani. Weapon, to je o tom, co jsem teď vám chtěl říct. Pokud se dostanete do prostě nějakého toho levelu, tak se vám tady odemkne tady ta zbraň, že prostě pak tady si můžete vybrat jakoukoliv, jo, je to jen na pár dnů a takhle, ale já jsem si to řekl tak, protože tady si můžete vybrat jakýkoliv design, takhle mám to ze začátku, tady to máte prostě, když pokud to chcete mít barevný. Dále tady si můžete vybrat přívěšek klíče, buď to tady není už nic. S čertem, či takovýto Dčko, já jsem si vybral Dčko, protože já chci mít černo nejnovější. Potom dále tady prostě máte třeba takovou tu rukojeť, ta vypadá asi takhle. Celkem tady za tu rukojeť zaplatíte 3125, tam ji máte permanentně, a jenže jelikož já mám jen 454, takže to asi moc nejde. Pak tady třeba máte za 250 zenů, to by bylo taky permanent, ale je lepší, jak si vyděláváte radši s tou hrou. Nechám vám to na vás. Vůbec mi nejde do toho, jak to máte mít. Jo, různý zaměřovátka, prostě, jo, abyste prostě mohli jak pak střílet, já mám s tím to základní, pak si můžete vlastně prodlužovat úplně, jo, co to je víc bude. Myslím, že to se nám odemkne a bude to taky ještě dál, takže to je docela dobré. Já mám stále to základní, jo, a prostě pak tady máte barel, to je taky na
střílení a tak dále, muzzle, jo, to prostě je, jak jako chcete to takhle mít, už je pak potom lepší a lepší a lepší. Já zatím mám taky to základní moc peněz, na to nemám, já se asi spíš koupil tu přilbu, místo že se koupil to. Tady máte jako druhý, máte F2 a to je lepší si koupit novou pistoli a prostě si s ní dělat co chcete, ale chci vám ještě seznámit s tím a já to teďko dělat, ale mimochodem nechci, jak to máte? Aha, tak tady už to není. Nevadí. Tady prostě máte ze začátku, když jsme tady na základním, tak tady máte nějakou tu věc, třeba, no tady to, tak víte, prostě na to klikněte, dáte konfir, tak a máte prostě tady tu, jo, prostě byla do auto, dáme accept. Tak, teď když si dáte opět tuning, dáte si výpon, tak mám pocit, jo, dáme si tady dvojku, tak stejně dáte nějaký, myslím, že výplntek, taky ne. Já to musím takhle proškrtat, protože já jako nevím, kde se to kupuje. Tady, jo, to prostě co bude svítit bíle si můžete vzít na den, protože jsme si to třeba odemkli, no nebo takhle. Tady jsme si to odemkli, jo, což mi přijde, že to je ten primary, ano. Jo, takže já to můžu udělat takto, to se nám bude s tím lepší se bude vydělat s tím peníze. Takže já teďko to stopnu, protože tady na Play Game máte různý servery, jo. Máte právo to vědět a je lepší, když prostě si nejdete třeba na tu delší, že jo, na tu delší dobu. Tady třeba máte na 8 minut, jo, ale to všechno se pak dozvíme a i začnu natáčet potom. Takže já to teďko stopnu, vyberu nějaký server a pustíme se do hraní. Takže já se zatím pro začátek s váma se loučím a za chvilku se uvidíme, takže zatím čau. Takže lidi, pokračujeme v natáčení na hru Blacklight Retribution. Minule jsme si ukázali, že 7. level, já se omlouvám, protože teď si řeknete, nějak ta čára je dlouhá. Je to z toho důvodu, že já jsem natáčel už včera, jenže jelikož jsem prohrával pořád a zabíjeli mě, tak jsem si řekl, že by bylo nevhodné, já jsem tam říkali trošku zprosté věci a bylo by nevhodné to dát na YouTube. Takže jsem se tady trošku doexpil a ještě tady musíme dodělat takový ten kousíček XPček, aby jsme mohli být 8. level. Já jsem si vybral mapu tady tu a myslím, že bychom se mohli pustit do hraní. Jinak omlouvám se, protože v minulém díle to bylo tak, že jsem chtěl ukázat toho robota. Hele, a zrovna se spustíme na, no, za 1 minutu, za 1 sekundu teda. Lidi, já vám chci něco říct, jednu věc, je jeden takový menší problém. Já jsem tady v té hře lama a moc mi ta hra nejde. Včera to bylo fakt strašně moc děsné, že to vůbec nešlo hrát. Mimochodem dneska bych jsem to zkusil, aby jsem co nejméně umíral a abyste si vy tu hru co nejvíc užili, protože nikoho nebaví koukat, jak ten váš Let's umírá nebo takhle. Jaj, omlouvám se, ty pojďme mečila. A můžeme jít do hraní. Já už to vidím, jak už první zase umřu. Jinak Volhack, to je tím Včkem. No dobře no, takže jsme hnedka poprvé, že jsme zase umřeli. A už teď chodím, no, teď se připravte, no, tam na dvojku F2, teď to úplně celku jedno. Ta zbraň je úplně stejná. Takže sledujte, jo, běžíme, sledujeme. Jo! Tak teď jsme to zahráli na krásný Let's Boy. Jaj, tak to jsem... Dobře, klid, hrajeme to, teprve jsme dali 1 kill, konec jsme umřeli. Dále jsem vám říct, že když budeme mít víc úmrtí a killů, automaticky nás tady kopne od serveru, protože ostatním hráčům kazíme hru. No. Jo, headshot, pěkný. No, teď nám tam hodil granát. Ale nevadí, ale je to lepší než včera, jo? Včera jsem nedal ani jeden headshot a pořád jsem jenom umíral, takže se pak omlouvám. Zdaleka bych řekl, že teď ten díl je lepší. No.
mám Minecraft hráči, tak tam deathmatch, protože tady ten mě nějak moc nezaujal, protože tady jsou vyšší levely, vyšší snajpeři a tady to mě zrovna moc nebaví, takže já bych šel tady, kde je. Tady dáme quit game, ten budeme prostě tam, kde je 9. Always tam, kde je prostě na 9 minut. Nebo třeba už je jiná mapa, já nevím, ale... Dobře. To co je? Teď to bylo něco divného! To má asi někdo sračku, co? Asi jo. Tak budeme vyčistit žrádlo, baby! Aha, ty to poznám. To je tak dobré jako já sám, bo. Oh! Krása. Můj tým musí být na mě hrdý. Tak nevadí, už jsme stejně měli málo HPek. Takže necháme to tak. Máme M2, což je dobré. Naše překrásná pistole. Paráda. Jinak líbí se mi hra, když nemluvím, ale prostě to jenom jedno video a... Ne! To ne! Ježíš Kriste! Tady už musíme být malinko více opatrný, protože jak asi já vidím, tak moc asi si nedělám dobře. Spíš naopak, spíš zase opět ničím týmy. Ale teď já jsem jim dost ubral, hej, tu ne. To je špatný. No, jak já už vidím, tak nás za chvilku vyloučí, protože... No, už tu na kempení tam. Oh shit! Vůbec mi to nevadí, že mě zabili. Ale... To mě jak vyčistit, kamarád. Já to musím jít pročistit taky. Ráda. Nevadí, stejně jsme měli málo APek. Vůbec mi to nevadí. Vede se nám zatím dobře, já hastat zatím stojím. Je to hodně lepší, než jsem teda hrál včera, jo, to... Za každé okolnosti. Jak to mám myslet? Ale ubral jsem mu dost. Co to zbil jsem? Ale no jo, kecej stej sám, vole. Co skočil si hra? Držu. S tebou se nikdo nebaví. Ty samá holko. Co se skočil? Ale buď ticho, ty šulíne.
Ale no. Jsem to nějak trošku střihl. A já se koukala z toho robota, protože tady ten, to je superový den. No, superový den. O, 2 headshoty! Lidi, to jaký jsme my borci. Что? Планшет размножен. A Иди сама бери, можешь. trapáček. Trapák. No, taky jsem mu to šubral, ale on nebo si je slyší. Ale vlčíco, tak. Já vám snad v životě neukážu toho robota, jak to vypadá v tom, protože... Блин, у меня 1400 очков, это классно. Mission objectives nearing completion. No, to bylo naskočí. To jsme taky v řití jak malí lidky, vole. А там потом будет еще одна Yes! загрузочка. Takže se vám dneska ukážu. Piač! Oh, no. Tak to půjde! Takový mistři, já stejně chcípím jako první. А там еще одна загрузка. Минуты 2-5. Two minutes till it's Ráda, vím, že asi hnedka první umřem. Oh! Ne, já můžu myslet, že jsme třetí. A on se jde poslední. Ano, ale tak jako nám to dá kick, ty vole. Connect BIOS, ale cože, nevadí, dostali jsme sice nějaký ty bodíky, jsme 8 level, což je taky superový. Ty vole, tak to jsou teda fakt, ale už děti, a nám to taky skyšlo. Jdeme sem, nevím, co to je za server, ale zkusíme to. My jsme dobrý lidi, ale musíme tomu trošku dát víc síly. My silně se do toho musíme zapřít, jo? objective. Ano, subjective, ale to mi ženská říká, nemusíš, já nejsem blbé, je ti to jako jasný. No, a už by si se mohla odseknout, kámo, jako to... Halo, tak jako se proberem, že jo? No, ty jsi se taky dokázal jenom probrat, co? No. Tak to jo. Tak to je dobrý, jo. Teď mapu znám. Oh shit. Vůbec jako nem... Ale... Ty vole, tak ale... Já to teda dost vrtěj. Opět je nejlepší v tom, že jsme v nejlepším týmu, takže...
Hackneme to. Jakž? No. No jasné, tak já se teď snažím a... Ty vole... Já budeme muset to hrát jakoby Counter Strike, si myslím, že tady, ale... Je, parádní a Counter Strike. Ale tak to už nešlo, že jo. Dali jsme jenom to bylo dobrý, no stejně nás ta kick, doufám, že aspoň to dohrajeme. Budu včas my neníčíme teď dneska, co mám tu hru. Neníčíme. No ale ještě jsme mu dali headshot z dálky. Teď se mám hnedka načtou ty životy, to je pravda. Oh shit. Teď nám dali za vyučenou. Já čumím. No, doufám, že teda... Cože? Takhle to nešlo. To bylo jak děti, vole. No. No, dáme ten nás zabije. Ale lidi, tady jenom dokončíme tady tu hru. Teda dokončíme tady tu mapu, pak budeme však na jinou, protože... Já nevidím, že se to... Něco nějak na druhé straně, co?
approaching critical level. No, dáváme si to docela dobře. S takovýhle my nejsme. Oh shit. Mission objectives nearing completion. Tak ale my tady máme 1020 korun. Two minutes till it's filled. Ty kokos! Ale jo, my jsme ho zasáhli pravou letem. Krása. Takže jsme taky dostali vodík. Superová věc. Jak jdeme kompočítač. One minute till it's filled. No, pochopitelně. To nevadí, ale máme docela dost bodů, mohlo by se nám to dávat. Mohlo se nám to dávat. 30 seconds till it's filled. Bych nechtěl. Dobrý. Si jsem to sekl, nevadí, jak jsou nejlepší. No. Aspoň, že tak. Ale jo, bylo to nějak dobrý. Jo, přičul se na body. A za tu body tak my budeme na jiný server. A myslím, že dáme asi poslední server a mohli bychom končit, protože... No ale kolik máme peněz, to je krása. Když nám to tady načte. No ale dáme... Jo, dáme accept. Máme 1513 korun, což je dobré. Uvidíme, co to bude dál. Uvidíme teďko, protože teďko budeme na nějaký jiný server. A co jsme mohli jít tady na těch 5 minut, kde je 5 minut a 11 sekund. Mohli bychom to zkusit. Zahrát si, pokud se ta mapa bude dobrá, bude se nám nějak. Aha, bude se nám nějak líbit, my jsme pochopitelně sami. Hnedka se odpojíme, hodíme ještě poslední arénu. A pro tento part by to mohlo zatím stačit, takže já myslím, že by to jako mohlo být v pohodě. Jak říkám, pro tento part by to mohlo zatím stačit. Tedy chybost. To je co zase to? Jdeme metro. Metro. Je to tam to. Jdeme sem. Kde je to na 4 minuty 11 a tento part by to mohlo stačit. To je všechno lidi, málo těch lidí, takže
Uvidíme. Uvidíme, co nám to udělá, protože my jsme 8 level, 5. level, takže uvidíme. Nevím, jak nám to vyjde. Protože, nevím, no, teď ta mapa je taková zvláštní, protože všude už je málo lidí a mi divní, že je 9 hodin a lidi jsou pryč. Objective. Eliminate hostile agents. A je to 2 na 2, takže můžeme to zkusíme to aspoň, to zkusíme. Leave match, to je blbost prostě. Musíme najít prostě, kde je nějak hodně lidí, nebo... No, třeba jdeme sem. No, prostě sem, jdeme třeba, kde je to na 3 minuty, protože no, už pro ten party docela dost a já pak takovou budu muset končit a no, dneska jsme, myslím, že to dneska bylo hodně lepší než asi minulý díl, protože no minulou hru, protože jsem hrál minulou hru. To rozčiloval, bylo to horší než tady to. Ukázali jsme si, jak to funguje v tom robotovi. Když zmačnete shift a dvojitý V, tak prostě letíte velkou rychlostí, takže zahrajeme tady ten díl, dáme leave match, podíváme se, co bychom mohli vylepšit, ale mám pocit, že nic. Budeme končit pro dnešek, protože... A super, budeme pokračovat. Budeme pokračovat. Oh là là, ce gars, il va... Ah, suffit d'ajouter la main. L'arrivée du parfait. Dans la machine. Ah, si j'ai des... Když se držíme. Oh shit, no, tak to už bylo jasné. Když se to nedá, ale máme 6 minut, takže do 6 minut a pak už budeme končit. Protože když tady ten pán byl docela dost dlouhý. A pokud byl kratší, tak se za to i omlouvám, ale ono je lepší, když to zatím ale já to vůbec ne to. Už bychom zase mohli trošku začít rád, než se vymlouvat. Ale před chvilkou teďko bylo pěkná ta hra. Kámo, díky za spolupráci. No jo, tak ale...
A když máte shift a dvojitý boj, tak vlastně jdete hrozně moc rychle. A on mě usmažil. Doma se čas slyšte křízek. Krasa, bomba na slepou. Já to jak? Štěstí, ještě někdo. To je samozřejmě. 2 minutes till it's filled. On má hrozně malý atak. Ty vole, ty tu. To ne. A mě je jedno, na jakým pořadím jsem, já furt na to koukám, mně to je jedno. Já si to občas ten vole givnuj sám. 1 minute till it's filled. No, mě je jedno. Jaj, to jak do prdele! Nevadí, hele, máme už málo minut, nevadí, ale lidi, teď jsme fakt stříleli dobře. Nevadí, když jsme třeba prohráli, ale já jsem rád, že jsme si tu roli užili. Jesle. Oni byli lepší, no. Musíme tu hru brát ze srandy.
Já bych byl druhý teďko. No. Prohrali jsme o 20. No. Ale jelikož jsme byli druhý, zapojte se, kolik nám přišli level, což jsou taky dobráci. Máme o hodně peněz. A ještě jsem přišel, a ještě bonus by měl přijít, ano, 10 korun jako bonus. Celkem jsme spolu vzali 1749 korun. Já se jako odpojím, mrkneme se jiným, třeba jestli tam něco nemáme nového. Customizing, weapon, profil, emblem, title, the news, notisku si popsat nechci, jo, teď si můžu koupit přilbu. Přijde za 6000, ale hezko bude tu peta byla za nějakých 1140 XPček, nebo prostě víc, co nějak bylo, se to koupil, nevím, prostě mi to nějak to nákupník chytil za 5000, co boty nový, co tady ty boty, no ale uvidíme dál, já nevím, tady to je nějaké odnáčky, tady to asi. Nevadím, ale to je nějaká barvička. To je trapný, je tady taková víc tma, taková víc tma. No, co kudla. No nevadí, hele, nechme to být, já se pro tento díl s váma loučím. No, že se vám líbil, pokud se vám ten díl líbil, dejte mi like. Pokud řeknete, hele, líbí se mi ten díl, pokračuj v tom, budu v tom pokračovat. Pokud řeknete, že ne, to je to zapr, tak se budu hrát jen tak pro sebe, jo? Nedotkne se mě to, ale takže já se pro tento díl s váma loučím, takže čau.